Dobrý podvečer u pořadu z očí do očí. Doufám, že dnes na nás nekoukají jen dospěláci, ale taky děti. A pokud je u sebe nemáte, tak je určitě zavolejte, protože si budeme povídat o člověku, který dětem věnoval v podstatě celý život. Tím člověkem byl Josef Lada. A Josefa Ladu teda bohužel už k nám do očíček pozvat nemohu, ale mám tady vedoucího památníku Josefa Lady a jeho dcery Aleny Ladové, to je takový dlouhý název pro mě, pana Milana Pátru. Dobré odpoledne. Taky přeji dobré odpoledne. Řekl jsem to všechno správně, no, že jo? Samozřejmě jsem to řekl výborně. Já jsem si to nastudoval. Na stole nám tady leží už samozřejmě i propriety, které k Josefovi Ladovi určitě patří. Teda leží nám tady kocour. Já bych ho i postavil, ale ono se mu moc nechce stát, že já se možná vezmu. Můžu si to ho pochovat, jo? Si ho pochovejte. To je jeden z prvních kocour, co k nám přišel. Kocour Mikeš. Jasně. Ale pojďme si teda nejdřív říct něco o historii památníku Josefa Lady. Tak památník Josefa Lady, jeho dcera, jak už jsem vlastně měl správně, se nachází v Hrušicích, je taková malebná středočeská vesnička. Tam vlastně se odehrávají všechny příběhy tady s Mikešem. Tak, a teda je vlastně taky 20 km od Prahy vzdálená. A Josef Lada se tam vlastně narodil, prožil tam své dětství a rád se tam vracel prostě s rodinou. A to vedlo k tomu, že v 30. letech si tam zakoupil pozemek a začal budovat dům. Aha. A ten dům s tou zahradou je dneska vlastně ten památník. Lidi si to občas pletou s rodným domem, ale to není rodný dům, to je, ten je úplně někde jinde položen. Takže ne rodný dům, ale prostě dům, kde se tvořilo, kde vznikaly tyhle věci. Ano, to Lada ho využívá a jeho rodina hlavně v letním období, kdy v létě, hodně patří konce, velká místnost tam tvořil, a v létě byli vždycky v Rusicích a v zimě naopak by se byli v bytě v Praze. Hrušice, malá vesnička. Dá se vůbec takovýhle památník udržet v provozu, aby tam bylo dost návštěvníků, chodili lidi, protože najdou si lidi vůbec Hrušice a památník? Právě že najdou a dokonce bych řekl, že poslední dobou čím dál tím více. Nevím, jestli to daný tím, že je taková jako neveselá doba a Lada prostě těma svýma obrázkama hře na duši a obzvláště v prosinci, prostě si řekne Ladová zima, tak je to opravdu pojem. A... Ladovská zima, jasně. To jste už... dneska konec konců po cestě sem k nám na Vysočinu zažil. Taky zažil, ano. Máte pravdu. Co všechno obsahuje vlastně ta výstava, nebo ty výstavní síně v památníku Josefa Lady? Tak to je vlastně průřez tvorby Josefa Lady od jeho počátku, dejme tomu do 50, do těch, kdo jeho smrti samozřejmě. A je to tam hlavně ilustrace jak knižní, tak časopisecké, protože Josef Lada se věnoval i tvorbě redaktorský u Českého slova. A potom samozřejmě, když vstoupíte do Patrovič, tak tam jsou pak knižní ukázky. Právě Mikeš populární, anebo i Švejk, protože, jak víte, tak Lada byl velký kamarád Haška a ilustroval Švejka. A myslím si, že po dnešní době nikdo nepřekonal v těch ilustracích. A de facto, když si porovnáte Ladu, tak na něm chcete číst skoro Švejka. To je komiks dokonalý. Najdou se u vás památníku i Ladovi knížky, ne malířské, samozřejmě jako spisovatové, to znamená. Samozřejmě. Já totiž miluji jeho pohádky. Dokonce u nás v divadle jsem i hrál v některých jeho nezbedných nebo popletených pohádkách. Chodí k vám častěji děti nebo dospělí? Tak, jak bych vám to řekl, je to takový, máme tam jakoby dvě hlavní skupiny. To znamená, děti do ten první stupeň, to mateřské školky plus první stupeň, a pak, ku příkladu, hodně jezdí seniori. Aha. No. Takže vlastně máte úplně celý široký okruh diváků. Ano. A tam možná Josef Lada známý jenom tady u nás, anebo naopak prostě přijíždějí turisté a chtějí ho vidět. Já jsem si tady všiml na těch propagačních materiálech, že angličtina tady nějaká, co to je, japonština? No. Čínština. Přesně tak, to je japonština. Opravdu v Japonsku je velmi populární Lada a ho jezdí japonští turisti. To vlastně jsou to naši, jak bych to řekl, jakoby VIP první na seznamu japonských turistů, kteří přijíždějí do České republiky. Takže přijíždějí vlastně, dělají se zájezdy za Josefem Ladou. Ano. Máte vy nějaký oblíbený jeho obrázek? Tak můj vyloženě oblíbený obrázek, tak to je samozřejmě krásný český tripy, který je vlastně největší, co namaloval. Já teď přemýšlím, jestli se ho rychle vybavím. Asi se ho nevybavíte přesně. On je opravdu, on je uložený v Národní galerii. V repozitáři je fakt, že nebyla vystavován. On se skládá ze tří částí a je tam vlastně pohled do české krajiny. Aha. Je tam taková jako hora
říp, kde je myslivec. Aha, takže takový ty klasický v uvozovkách zprofanovaný nebo velmi často propagovaný obrázky Josefa Lady mezi ty úplně oblíbený vaše nepatří. To, že patří, jako to samozřejmě tím jsem se ani nechtěl jako vyloženě říct. Jasně. Takže jasný, že jeho ponocný vodník, ten je kouzelný, to, o to nemá šanci, že jo. Když tak chodíte v těchto pohádkových prostorách vašeho památníku, dokážete si nějakým tím obrázkem třeba změnit náladu, že přijdete v ponurý náladě a máte místo, kam přijdete, řeknete tak a teď nechám na sebe toho ladu, aby na mě dejchal. A nejen já, i návštěvníci. Opravdu to je zajímavé, když mi tam přijde a vidí ty knížky, tak to, jak to jste přesně říkal, je, Mikeše, to jsme měli, to jsme četli. Prostě všichni mají doma ladu a každý to vždycky osloví, jako jo. To je pravda. Na vám teďka v současné době nebo nedávno skončila taková putovní výstava, která s Josefem Ladou tak nějak souvisí. Vím, že měla obrovský úspěch. Bohužel nemám úplně přesné informace. Myslím, že někde v Praze byly vystaveny obrázky celá ta výstava a že by měla putovat dál, co mi říkala vaše kolegyně. Samozřejmě, to je to náš jeden z velkých projektů. Jsou to putovní, je to vlastně putovní výstava, je tam průřez jeho tvorby. Zhruba 100 až 100 obrazů, to jsou samozřejmě reprodukce, ale jedna ku jedné, originální reprodukce. A to je právě to, co putuje i do zahraničí. Bylo i v Řecku, ku příkladu, jo. Byla i v Bruselu, byla i v Německu, bylo i ve Slovensku a v Čechách, jak, přesně jak jsem povídal, vždycky na prosinec opravdu zvonek se neudrží a nevíte, komu to dá dřív. To jsem chtěl zrovna říct, že kdy je taková největší návštěvnost vašeho památníku kolem, je nějaký období třeba zrovinka ty Vánoce, ta zima? No my máme největší návštěvnost, samozřejmě to souvisí právě s těma školníma zájezdama, takže vždycky ta největší návštěvnost, to se paradoxně spíš červen před prázdninami, když se dělají školní výlety. Takže vlastně v tu dobu je nejvíc diváků. No my jsme si teď povídali stále o Josefu Ladovi a nezmínili jsme jeho dceru, ale na to už nám v tomto díle nevyzbyde čas. Takže já vás poprosím, jestli u nás zůstanete, teda nebudem vás tady držet dlouho, samozřejmě jenom do té chvíle, než natočíme ten náš příští díl a vy zůstaňte u obrazovek, i když nevím, jestli tam vydržíte až do příštího dílu, každopádně si nás opět nalaďte. Budu se s vámi těšit na viděnou. Děkuji. Naschledanou. Taky děkuji.